Divadlo Drak uvedlo o uplynulém víkendu premiéru inscenace Slož si. Inscenace se vydává po stopách velké záhady jménem hudba. Ta inscenace je určena u těm nejmenším dětem, vlastně je to kategorie 3+, takže pro tříletý a o něco starší děti, takže většinou děti, co chodí do školky. A co by měla přinést? No myslím si, že hlavní, a zejména v tomhletom, v téhleté věkové adrese, si myslím, že je zejména hlavní to, aby to byl jakýsi zážitek, to je ta inscenace, že myslím, že ještě pro takhle malé děti nemá úplně smysl se zabývat nějakýma tématama nebo něčím, nebo příběhama složitýma, komplikovanýma, takže si myslím, že vlastně by to svým způsobem měl být nějaký zážitek, takže o to jsme se snažili. Inscenace se zabývá tématem, co je vlastně hudba a jak vzniká. Proč některé zvuky jednou vnímáme jako ruch nebo šum, zatímco jindy se z ničeho nic začnou stávat hudbou. Divadelníci hrají inscenaci za pomocí rekvizit velkých krabic, které uvnitř skrývají nejrůznější zvuky. Například z vlakového nádraží. Poutavost představení zvyšují i světelné a kouřové efekty. Dobrodružná cesta od prvního nádechu po první koncert. Tak by se ve stručnosti dala charakterizovat dějová linka inscenace. Autoři vlastně vdechli divadelní obraz hudbě. Hrají to čtyři herečky. Pavla Lustyková, Barbara Huml, Jarkovská, Petra Cicáková a Edita Valášková. Takže jsou vlastně tam takové to holčičí představení a na konci se tam objeví ještě překvapení vlastně v podobě Šimona Ženíška, který tam na konci přijde, něco udělá. A to je náš zvukař, takže to vlastně není herec, ale je to takový překvapko na konci. Inscenace Slož si je první premiérou letošní divadelní sezóny. Divadlo Drak chystá do následujících měsíců další. V únoru příštího roku by měla mít premiéru inscenace Expedice Můj milostný příběh, která bude určená dětem z druhého stupně základních škol. Na konci divadelní sezóny se pak chystá v koprodukci s divadlem Komedie představení pro 12-leté s názvem Antigona.